Čau, ližařkyně a snowboardláci, já jsem Pavel Trčala, cyklisticky.cz. Dneska bych vám chtěl ukázat výborné středisko Červenohorské sedlo, které je klasikou pro nás všechny moravské lyžaře. Tak na Červenohorském sedle je úžasné lyžování, je tady nová čtyřsedačka a jsou tady taky super lyžaři jako Lucie a Michal. Pozdravte naši kameru. Čau. Ahoj. Lucie, jak se vám lyžuje na Červenohorském sedle? Sluníčko, práci, zpívají, paráda, co víc můžeme přát. Michale, jak vám? Mně se to moc líbí, krásná příroda, čistý vzduch, sníh, paráda. Pokud máte, tak jako já, rádi dlouhý obřákový oblouk, bude pro vás klienti, dojděte se na to, prostě viděj mě, mávaj, no, prostě. Měl být rád, Pokud máte, tak jako já, rádi dlouhý obřákový oblouk, bude pro vás tady na ČHčku naprostou jedničkou červená sezdovka. Černá sjezdovka tady na Červenohorském sedle byla vždycky super, ale byla trošku opomíjená, protože byla trochu druky, byly tady pařezy a tak dále. Teď je z brusu nová, spravená, výborná pista a já bych chtěl, aby nám ji představil náš instruktor Aleš, specialista na slalom. Když si chcete na ní zajezdit nejlíp, je potřeba využít klasické pomy, protože jste raz dva nahoře, raz dva dole. Prostě bomba. Na ČHčku sice postavili novou čtyřsedačku, ale udělali moc dobře, že tady nechali starý dobrý Tatra pomy. Pro některé z vás tyto francouzské vynálezy přezdívané kulotrhy jsou možná noční můrou, ale pro nás závodníky a sportovní lyžaře je to nejrychlejší způsob, jak se dostat nahoru na kopec. Některé účastnice zájezdu dokonce tyto falické aluminiové unašeče speciálně vyhledávají a náramně si to s nimi užívají. Žlutá sjezdovka má ideální sklon pro výuku lyžování a nebo také pro trénink teplých francouzských oblouků na monolyži. Od horní stanice Kotlového vleku vedou dolů do údolí jedny z nejlepších freeridových terénů na celé Moravě. Červenohorské sedlo v výšce 1000 metrů nad mořem, to je hranice mezi Moravou a Slezskem, to je tradice závodního lyžování, to je přírodní sníh a budoucnost perfektního lyžařského střediska.